five. Take two. One gold, one red. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych si u vás dal něco dobrýho, je to možný? Určitě. Třeba to horký jablíčko, asi. Hm? Je to možný. Bude tam ještě tak... Do hrnečku, jestli můžu. Tak radši do hrnečku, to jo. Modrej. Modrej? Tak třeba ten modrej. Mhm. Jsou krásné hrnečky, počkejte, a ještě zlatý máte nahoře. Aha, červený. A červený, můžete mi je takhle ukázat všechny? Protože možná bych jich mohl koupit i víc, by se mi moc líbí. Koupit samostatně, no jasně. Opravdu jo, jsou krásný. A se Žižkem, no to je báječný. Tak děkuju takhle. A to mi teda ohromně potěšilo, protože se taky moc těším. Teď na vánoční svátky a na Ježíška. A tenhle hrneček mě teda dostal. Dneska shodou okolností jsem odpoledne vez mladšího syna do divadla, kde vlastně hraje ovečku ve vánoční hře. Říkáme tomu Kasparova sláva vánoční, ale je tam třeba i vánoční, rakovnická vánoční hra. Stařička, před chvilkou jsem byl na Vyšehradě, kde připravujeme adventní koncert na zítra, na přímý přenos. A teďka potkám tady hrneček s Ježíškem, to je úžasný. To mám velkou radost. Můžu ochutnat teda? Na zdraví. Tak mi to tak připomnělo, že to vyvolalo ve mně vzpomínky na to dětství, ale zároveň ten přesah toho, že najednou je to pro nás, pro všechny ohromný požehnání, že najednou je to příchod něčeho nového, nového děťátka, Ježíška, který pro nás všechny je velikou pomocí, požehnáním a vlastně podporou v životě. A možná i ty Vánoce nám to mají připomenout. Já se na Vánoce vždycky hrozně těším a myslím si, že to není jenom o tom, aby jsme si uklidili v pokojičku, ale aby jsme si uklidili taky v sobě, ve své duši a ve svém srdci. Ale vlastně ta touha se sejít s rodinou, s dětma a společně je veliká. Potom mít třeba na půlnoční mši a najednou, když teď tady na Vyšehradě, teda teďka na Hradčanech, mám možnost držet v ruce hrneček s Ježíškem, tak mám pocit, že se sem vlastně už pomalu snáší těto pár dní, co čekáme do Štědrýho dne, nebo co ještě si počkáme do Štědrého dne na ten příchod. Ale vlastně to je tisíciletá tradice, nebo tisíciletá tradice a zároveň okamžik teď a tady. Že každý z nás to znovu a znovu prožívá a pro mě to je strašně důležitý čas. Protože mám pocit, že dojde k takovému zásadnímu jakoby občerstvení, že vlastně najednou nabereme sílu. Jo, nebo mluvím za sebe. Naberu sílu já a můžu si uložit zase v sobě i ten nový příchod Ježíška sem k nám a potom ho v sobě mít nebo z toho těžit každý běžný den, který budu žít ve svém životním příběhu. Mít ho v srdci. Tak i to mě připomněl ten úžasný hrneček. Já myslím, že to je velká věc, že přijde ještě druhý den a Ježíšek mezi nás, že to je velký obdarování. Dítěte v nás. Tak za to vám a za to Ježíškovi moc děkuju.